Práce na výstavbě obchvatu Čebína, které byly zahájeny začátkem května, intenzivně pokračují. První auta se po něm projedou na konci roku 2023. Nová silnice vzniká jihozápadně od Čebína v délce asi 3,7 km a bude vedena převážně po zemědělských pozemcích mimo zastavěné území. Firma, která stavbu provádí, má práce jasně definované projektovou dokumentací. Do konce června tu bude probíhat záchranný archeologický výzkum. Zároveň budou realizovány práce na pilotovém založení mostu a na úpravách podloží násypových těles. Důvodem stavby obchvatu je především neustále se zvyšující intenzita provozu na již dnes dopravně přetíženém intravilánu obce s 1800 obyvateli. Tady jezdí 17 000 aut v jednom směru denně, takže prostě pro ty lidi, co bydlí u Hlavní, je to jako velká zátěž. Ale nejen pro něj, pro ty lidi, co bydlí jako dál v té obci a potřebují se třeba ráno na tu Hlavní napojit, anebo zase se večer z ní jako vrátit. Já si myslím, že Čebín čekal na obchvat jak 30 roků. V rámci přeložky silnice druhé třídy číslo 385 se vybuduje nová okružní křižovatka a 4 mosty. Součástí stavby budou i 2 protihlukové stěny v délce 1,5 km. Vzhledem k evropským dotacím musíme dodržet termín ukončení stavby, tedy první auta se po novém obchvatu projedou na konci roku 2023. Obchvat Čebína je pro letošní rok největší krajskou silniční stavbou. Její celková cena přesahuje 430 milionů korun. Na právě realizovaný obchvat Čebína by měl navazovat obchvat Hradčan za 280 milionů korun.